Co si představíte pod pojmem komunikace? Že se bavíme s někým spolu. Komunikace? Ano. No jsou jako přátelské vztahy. Jo. Komunikovat, jako bavit se s někým, jo? To mezi mladýma a starýma? Ano. Lepší porozumění, lepší dojem. Silnicu. Jo, do silnice prostě, jako komunikace jako silnice. Líbí se vám, jak s vámi komunikuje personál? Ano, A co se vám na tom líbí nejvíce? že se všichni se mnou baví a když něco potřebuju a když ne, tak se mě zeptají, jestli něco potřebuju nebo ne. Některé věci, které dělají až navíc, že? A to je dobře, ne? No to Dělají je věci navíc. jasné, že je to dobře. Ano. Tak jak se chovají a chovají se dobře. Nemám námitek. Dobře. Jsou na vás hodní? Jsou. Komunikujete s rodinou? Ano, A jezdí za váma často? Jo, ano. Hlavně s dcerou. Jezdí za váma? No, každý týden. A bavíte se s rodinou? Jezdí za vámi? Vycházíte zde s ostatními lidmi? Jo. Jako myslíme tady s klienty? co Ano, jsou s ostatními? jo. Kamarádíte se se všema? No, tak Jo. bavím se všeckým, ano. My komunikujeme. Komunikujete. Máte je rád všechny tady? Ano. Jo. A vás. Jo. My vás také. A jak bychom si navzájem mohli lépe porozumět mezi různými věkovými kategoriemi? Já s mladýma vycházím velice pěkně. Všeobecně. A většina dneska tu přišlo tolik mladých lidí za mnou ráno, že jsem nevěděla, s kým napřed se bavit. Takže já nemám problémy a mám ráda mladé lidi. Nemyslíte si, že by třeba mohli být mladší vstřícnější k vám, nebo tak? No to je Jak mohli. se vám líbí? Dobře, se mi líbíš. Takže, Ne. Jak se snažíte zlepšit komunikaci se svými klienty a co navíc děláte pro své klíčové klienty a co taká práce Tak obsahuje? samozřejmě, ho navštívíme, rozhovor, povykládáme si co a jak, co se mu líbí, nelíbí, o co by měl přání, jeho cíl. Konkrétně potom, když už je to jako, jak se tomu říká, splnitelné, když je to konkrétně splnitelné, tak se snažíme oba dva k tomu jako prostě přispět. Víceméně jako spíš ten klíčový pracovník, aby se klient cítil dobře. Tak bych to řekla já. No, že si může říct svoje přání, že a my se snažíme to zprostředkovat. Třeba druhým a tak dále. Jak klíčové klienty nemám. Já nevím, co bych ještě tak jako mohla dodat. Tak jako snažím se s nima komunikovat co nejvíce a tak, aby to pochopili. A řešit jejich problémy osobní. Ano. Ano, když to tak může. Tak ano, někteří ano, řeší i své problémy. Ano. Můžou to mývat v rámci komunikace časté návštěvy? Ano, rodina může v podstatě Kdykoliv. Tady je neomezené vlastně, tady jsou jako doma prostě, jo, třeba od těch 8 hodin až do 10 večer, třeba tady můžou být, a to je individuální, někdo třeba je zdaleka, tak se domluví třeba, jo, třeba i přespí v okolí nebo něco takového. Tady je nepřetržitý provoz. Návštěvy můžou mít kdykoliv rodina rozhodne za nimi přijít, tam není žádné nějaké časové nebo takto omezení, jako jasně, že kdyby přišli o půlnoci, tak to asi není úplně vhodné, protože se spí, ale jinak můžou kdykoliv přijít, ano. Jakmile to mají dohodnuto, tak to je bezpečné. A myslíte si, že je komunikace rodiny a vašich klientů dostačující? Ano. Já myslím, že Ano. Jako který, no, tak někdy je rodina, u některých prostě chodí několikrát do týdne, střídají se třeba, tak to komunikují přes telefon nebo jako jinak, ale posílají pohledy, dopisy a někteří se tady neukážou prostě té rodiny za celý rok, že skoro, takže to záleží opravdu individuální klient od klienta. Jak
Jak si myslíte, že by starší lidé mohli lépe komunikovat a spolupracovat s personálem? Co by pro to měli jakože třeba udělat? Oni hlavně komunikují jako mluvením. A když teda nemluví, snaží se nám to nějak prostě gestem naznačit nebo prostě ukázat na něco. Jo, já nevím, něco jim třeba připomíná. časem vypozoruje, co se vypozorujeme. jim třeba líbí nebo co jim není moc vhod a tak. Nemám žádný nápad, jak by se mohla zlepšit komunikace. Ono asi by bylo nejlepší navýšit počet personálu a pak by ten personál měl třeba více času na komunikaci s klientem. Protože takto při málo lidí, jakože takto na takovéto klienty, kteří jsou jako víceméně ležící nebo neschopní, tak není čas, tak jako, co by mělo být, není toho času, dělají se základní úkony a to nejdůležitější se vyřídí mezi klientem a personálem. Jak probíhá komunikace se starším člověkem, který zrovna nemá svůj den? No, tak je těžká, ale samozřejmě zohledňujeme jeho ten stav toho dne, jak se cítí a samozřejmě ho necháme, ať se chviličku jako takhle nechá, pak se tomu třeba vrátíme, cirka třeba 2 dny nebo 3 dny. Jako necháme ho tak. Jak probíhá komunikace s lidmi, kteří mají Alzheimerovu chorobu? Komunikace je taková, že mluvíme tak, jak on teďka momentálně mluví. Jo, že ho necháváme v tom jeho světě. Jo, a snažíme se s ním komunikovat takto. Ne, nezažila jsem komunikaci s lidmi s Alzheimerovou chorobou. Nebo nevím o tom, že by, protože nemám vlastně přístup k diagnoze, nejsem zdravotnický, vlastně jsem přes tady sociální oblast, takže nemám jako když přístup, takže tady může být někdo opravdu s Alzheimerovou chorobou, ale já to nevím. Jako. Jak si myslíte, že si můžeme navzájem lépe porozumět se staršími lidmi, jakože mezi generacemi? Tak když třeba v rodině, že vyrůstají děti a někteří vlastně rodiče se o ty svoje rodiče postarají, tak mladší generace vidí ten přístup vlastně rodičů, tak si z toho můžou vzít příklad, ale radši A nebo ještě třeba ten mladý člověk musí ze svých, jak se říká lidově, těch mladých jako požadavků trošku ustoupit, zohledňovat vlastně třeba stáří toho klienta nebo stáří vlastně těch lidí. Jo, jako bych to řekla, ustoupit ze svých, jak jeden nebo ten druhý požadavků. Každý dle svého nejlepšího svědomí a vědomí by se měl chovat.